Tak vás tady pěkně vítám s Honzou Olejníkem a Pavlem Dobrovským u dalšího Retro Gamesplay, který probíhá na Gamesech vždycky v pátek a ukazujeme si tady jednu ze starých her naší minulosti. Honzovi nedospělosti, teda mojí minulosti, mojí dospělosti. Takže ty vole, neříkali jsme si, že vypneš mobil? Ty a mě volá povinnost. Tak co budeš dělat teď? No, vyslyším volání povinnosti. Takže to jako mám já sám tady odtáhnout celý? Ne. Oba potáhneme do války. Ale já mám modrou knížku. Aha, tak potáhneme do virtuální války. To už zní lépe, Honzo. A vy volejte a objednávejte Call of Duty. My jsme se jako snažili tady před tím, než začneme hrát Call of Duty z roku 2003, najít co nejvíc názvů, kterými bychom tu hru urazili a zesměšnili. Call of Duty. Call of Duty bylo jedno, potom... Call of Duty. Call of Duty. Potom povinnost vola samozřejmě. Call of Drdy. Call of Drdy, máme odbyto, dobrý. A já jsem pak ještě přemýšlel jako velmi rychle ve zkratce, že jak byla Medal of Honor, Allied Assault, tak jsem hrozně přemýšlel, jak to přečtu. Říkám si, že v rámci toho urážení těch her bychom tomu mohli říkat Medal of Honor Alio Olio. Ty bláho, a to když už jsme si teda takhle hráli tady s mobilem, který si teda já teďka stlumím, tak to ještě mohlo být Medal já of ne, Hovor. Protože, co kdyby mi jako zavolala Medal of Hovor? Co kdyby mi zavolala zase povinnost, teď? Tak. A každopádně k Medal of Hovor, nebo Honor, nebo cokoliv, se tady určitě dneska ještě dostaneme. Protože to je takový krásný oslý můstek, kterým přemostíme tu no, řeku. No já bych to klidně řekl hned na začátku, že prostě jako měli veškerý vývářský tým Call of Duty 22 lidí popravit, protože to byli přeběhlíci. Prostě ke zdi, jako to byli zrádci, ty vole. No byli to zrádci, samozřejmě. Co jste jako jim a ty jdou ke zdi jako první, že jo? Nehledě na to, Spadně že, jako poslední, podle toho, že tyhle ty tahanice se tam objevovaly v průběhu dalších let stále znovu a znovu, kdy EA, nebo teďka nevím, kdo žaloval koho, ale v tom soudním sporu bylo EA a Activision, protože prý zampela na pozadí vývoje Call of Duty pomáhal s vývojem třetího Battlefieldu. Drazí diváci, zde vidíte, jak mladá generace mluví zkratkovitě, nevysvětluje souvislosti a přímo atakuje takové ty zadní nějaké roviny našich vědomostí, aniž byste vy, neinformovaní diváci, věděli, o co jde. BTV Imho, to je jenom tvůj názor. Můžeme do války? Jdeme do války. Pojď do války. Vysvětlíme si během válčení, co jsme, to, co to tady vlastně právě Honza říkal a jak to souvisí s čím. Jo, my tady máme trošku přehozený ty obrazy, to jsem si nevšiml, tak já tam dám hru a budu do ní, prosím tě, montovat ještě ten náš obraz. Montuj. A ty třeba dělej opičky, protože lidi tě nevidí, viď, tak... Já už tě vidím. Sakra. Vydařilo to jsem vůbec se nečekal. To jsem yes. vůbec nečekal. Call of Duty, rok 2003. Studio Infinity Ward vydává svoji první hru pod Activision a zvrhlo se to v celou sérii, kterou oslavujeme momentálně návratem do druhé světové války s novou Call of Duty hrou. Což je také důvod, proč jsme se rozhodli v Retro Gamesplay výjimečně trošku porušit tu naši časovou bariéru a jít na hru z roku 2003, přestože jsme máme takovou gentlemanskou domluvu, že děláme hry jenom do roku 2001, od roku 2018 do roku 2002. Kdo v tom hledá logiku, hodně štěstí. Honzo. Tak Call of Duty začíná tím, co už se potom stalo takovým určitým trademarkem pro tuhletu značku a spoustu dalších vojenských her, a to je samozřejmě vojenský výcvik. Ono tady těch takových těch klíčových prvků, které si potom našly cestu i do dalších her, je poměrně dost. Určitě se k ním dál ještě dostaneme. Jedná se třeba o to, že když vám u hlavy vybuchne granát, tak následně se vám píská v uších. Ti, kteří mají tinnitus, tak tě vlastně píská v uších neustále, jako by vedle nich bouchl granát. A jsou to strašně dobrý dědiči. Fakt? No jasně, viděl jsi Baby Driver. Takže tady máme klasický vojenský výcvik, ve kterém si vyzkoušíte ovládání, ve kterém si vyzkoušíte, jak funguje střelba a tak dále, zatímco na vás pokřikuje
ten Drill Sergeant, který tady není samozřejmě tak šťavnatý třeba jako v českém Vietkongu, myslím, že to byl Vietkong, kde se těmi vulgaritami skutečně nešetřilo. Já teda neslyším vůbec žádný zvuk z té hry, což je asi kvůli tomu, že je slumený, dobrý. Dobře, už je to v pořádku. Takže my jsme byli celou dobu slumení? Ne, my jsme byli. Tady. Zdá se, že někdo rozhodil tady náš nahrávací super skript. Jak tady mluvím a vidíte jenom, že melu kusou, tak to prosím vás, dejte někomu zodpovědnému vědět. Já už stahuju i zvuk té hry, aby to bylo úplně v pořádku. Dejte to vědět někomu zodpovědnému zodpovědně na chatu. Tím, co Honza tady bude předvádět, že v jeho případě dobrovolná vojenská docházka, služba přinesla své plody a dokáže se trefit klidně i 2 metry vedle velikého terče. Tak my si tady upravíme ten zvuk. Já jsem tě urazil, tak jsi nestihl zareagovat. No tak tímhle trefí každý. Ale byla to velmi sofistikovaná urážka, já jsem se rozhodl, že ti ten bot nechám za to, když už jsi se tak snažil. Děkuju, vážně z toho, ale půjdeme k první hře ze série Call of Duty, to znamená k téhle té z roku 2003 od nového studia Infinity Ward, které vzniklo roku 2002 a rozhodli se Vince Zampella a ještě další pánové, že budou pokračovat v tom, co dělali předtím. Což fakticky znamenalo udělat další hru, válečnou hru, která ale bude vypadat trošku jinak než Medal of Honor, na který pracovali pro Electronic Arts, respektive Medal of Honor. Alio Olio. Jestli ti do toho můžem vstoupit. Já se zvládáš dělat dvě věci zároveň, jako házet granáty a mluvit. Jo, já budu klidně vstupovat. Já jsem se dočetl na jedné vikině, že prý pracovní název Call of Duty bylo MOH Killer. Kdy evidentně cílili na to, že prostě musí udělat lepší hru, než byl Alio Olio. Odchod Vince Zampelli a Jasona Vesta a dalších 20 návrhářů z poměrně vysokých pozic na Medal of Honor Allied Assault je do dneška takový trošku neprůhledný, zřejmě tam nedošlo k ničemu možná vyrovnání nebo k nějakým royalties, že neproběhly tak, jak si představovali pánové vývojáři. A oni tedy odešli k Activisionu, kde navrhli svoji hru, která měla Medal of Honor ve všech směrech předčit. K tomu měli poměrně hodně... Můžeš jenom prosím tě přepnout na X-Split, jestli se nám správně přehrává video. Jo, super. Press fire to skip, no něco tam je. Ale prý je hra pořád trošku nahlas, tak já ji ještě stáhnu. No teď tam ty jsou tam nějaký vyjmenovaný slova pop, no, jako po pláži, víš? No, jasně, Utah, Omaha, ano. Ty ale ty si pamatuju jednoho člověka, ano, který nějak jako po projekci novinářský Saving Private Ryan přišel a ptal se jako... Kde byl Deden? No to bylo na Omaze, že jo? No to byla Omaha Beach 1944. On se ptal, jako všech ostatních, jak je možný, že ten film je natočený v Evropě, ale pořád se odehrává v americký Omaze. No přesně, jaký nice. No, já jsem říkal, že ti pánové, kteří začali pracovat na Medal of Honor v Infinity Ward, tak měli opravdu nejlepší předpoklady pro to, aby udělali, jak říkal Honza, MOH Killer, to znamená hru, která bude lepší než Medal of Honor, protože byli v rámci Medal of Honor týmu umístěni na vysokých pozicích a svému řemeslu rozuměli. Takže tím, že odešli od Medal of Honor, tak celý tým a Electronic Arts dostali poměrně tvrdou ránu, ze který se chvíli zpamatovávali. A mezitím Vince Zampella a jeho lidé tady rozjeli hru, která sice také byla válečná, a na druhou stranu přistupovala k té válečné problematice jiným způsobem než Medal of Honor. Minimálně tady na začátku jsme se snažili v prvním díle, aby bylo vidět co nejvíc rozdílů. Takže jedním z nich je třeba to, že zatímco o Medal of Honor můžeme mluvit jako o střílečce, především, kde jeden člověk jde a kosí. A samozřejmě ty příběhové vložky a tak dále tam jsou samozřejmě pěkné. Tak Call of Duty se lišila tím, že tam bylo víc důrazu na týmovou hru, tak znamená na další vojáky, kteří se vyskytují kolem vás v jednotkách, kde bylo 4 až 8 lidí, řekněme, a
Tak, chtěl jsi dodat, nebo mám pokračovat ve svém monologu? To samozřejmě za chvilku uvidíme, byť teda ten začátek je čistý single player, nebo teda jakoby čistý solo, v tom smyslu, že aby se tady správně navodila ta atmosféra. Já nevím, pokud jste četli třeba knihy Křičící orel v Normandii, je to myslím celá trilogie, tak tam je přesně popsáno, jak vlastně celý ten výsadek, který proběhl poměrně daleko od pláže Omaha Beach, byl opravdu špatně zorganizovaný, takže ti američtí parašutisté ze 101. divize byli roztroušení po obrovském prostranství kilometry daleko, a to je právě to, co vy tady můžete spatřit v těch úvodních minutách hry, kdy teda po dosednutí na zem zjišťujete, kde je zbytek vaší jednotky, a tady vidíme zbytek naší jednotky. Já bych sem k tomuhle tomu, co říkáš, jenom rád podotknul, že na teď samozřejmě věřím tomu, že mezi náma, mezi váma, mezi diváky, jsou lidé, kteří si uvědomí název filmu s Johnem Wayneem, který právě zpracovává přesně, nebo dílčím způsobem zpracovává i to, jak ty parašutisti byly roztroušený všude možně. A je to naprosto famózní, úžasný film, což teda na to bylo asi za Barbara, se nedá říct o všech filmech s Johnem Wayneem. Já si myslím trošku, že to jako bylo The Longest Day, ale fakt bych za to nedal ruku do ohně. Tak, lékárničky ještě nebyl autohýl. A skončili jsme u toho, že talenta hra měla tu týmovou práci, která ale zároveň, aby fungovala, tak vyžadovala poměrně komplexní a složitou umělou inteligenci, minimálně na poměry své doby, kdy ta umělá inteligence musí. To je takový vtipný, jako v souvislosti s Kotkem, prostě hovořit o umělé inteligenci. No právě. Že jo. A takže tam si jako pěkně mákli, na druhou stranu nemuseli si máknout na engineu, protože přebrali Unreal 2, tuším. Ne. It Tech 3, to znamená Quake 3 Engine, neboli, oni teda, není to přímo Quake 3 Engine, ale je to engine z Return to Castle Wolfenstein. Takže ten engine už byl tehdy trošičku upravený pro Wolfensteina, a oni ho potom ladili dále, a já si teďka nevzpomenu, oni každý ten svůj systém, který tehdy měli, tak nějak jako krásně pojmenovali, to znamená, že animační systém se jmenoval... Conduit. Ne, to byla ta umělá inteligence. Conduit. A pak tam byl, myslím, animační systém Ares. Tak. A tak dále. Takže každá ta komponenta měla nějaký krásný název. Mně to přijde takový jako z dnešního pohledu už trošičku vtipný, když jo, pak se v tehdejším tisku psalo a používá to z Brusu novou umělou inteligenci s kódovým označením Conduit. A všichni si říkali, jo, ty vole, to má hustý jméno, to bude asi dobrý. Jako. Když tady budete sledovat, jak se tady pohybují ti ostatní vojáci, tak krom toho, že teda trošičku legračně běhají, tak se skutečně hýbají nebo jakoby přesunují dost věrohodně, takže vytvářejí takový ten efekt té skutečně jako toho probíhajícího válečného konfliktu. A k tomu engine, o kterém jsi mluvil, tak Spiro se ptá, jestli v době vydání, to znamená roku 2003, nebyl... Volá ti povinnost? Nebyla povinnost, ale doslova. Že jestli v době vydání prvního Call of Duty nebyl ten engine už zastaralý? Úplně nebyl, vzhledem k tomu, že... jako takhle, ano, bavíme se o tom, že tam byl rozdíl zhruba 2 let od vydání Wolfensteina, ale oni na tom engineu dost zásadně zapracovali, to znamená, že tam přidali různé věci, včetně nějakých dynamických stínů a... snad anti-aliasing na stínek, nebo nějakou takovouhle docela vychytanou technologii, kterou taky nějak pojmenovali. A bohužel už jsem stihnul zapomenout, jak konkrétně se jmenovala, ale možná na to ještě přijdeme. Si něco vymyslí, oni to nepoznají. Jmenovalo se to Darkness. Něco, dobrý. Třeba. Darkness verze 3. Darkness verze 3, což bylo nasvětlovací systém. takže... Ano, zlí jazykové nezapomenou vždycky upozornit na to, jak i ty nejnovější Call of Duty v podstatě běží na Quake 3 engineu. Ona to není tak úplně pravda. Ano, nachází se tam nějaké drobné kousky kódu,
ale není to tak, že by to byl jako Quake 3 engine s novýma modelama. To vážně ne. Je tam v podstatě, došlo k tomu, že tuším u Call of Duty 3 nebo 4 už se ten engine přejmenoval na IW engine, neboli Infinity Ward engine, a pak už se jelo v iteracích právě toho IW engineu. To, že používali tenhle engine, tak mělo vlastně, oni mohli používat pro vyrábění těch misí skripty. Mm-hmm. Mohli to skriptovat, což znamenalo, že ta práce byla zjednodušená to a bude, dokonce... Co tři, to bude tady, 3, 2, 1, teď. A našli jsme skript. Dokonce tím, že to byly pochopitelné skripty, tak se otevřel celý engine pozdější modifikací. Přesně tak. Jako ostatně, engine od It Techu, nebo od IDESa, jsou tím proslavené. No. Ta umělá inteligence, pojďme se, Honzo, u toho trošku zastavit, protože ty si pro účely tohle Retro Games Play nahrával Call of Duty mnoho dní. A oni se tehdy hodně vytahovali tím, že jednak ta není naskriptovaná, že by ten voják, panák dělal pokaždý to samý. A potom, že dynamicky reaguje teda na změnu v herním prostředí, v tom třeba jako odkaz střílí nepřátelé a tak dále. Takže vlastně každá ta mise by teoreticky mohla probíhat s drobnými odchylkami, který by si všiml. Je to tak? Drobné odchylky to jsou, s tím důrazem skutečně na slovo drobné, protože se nejedná o nic zásadního, co by vám úplně vyrazilo dech, ale je pravda, že ti vojáci se umí v tom prostoru pohybovat. Ale ten se hodně rychle plazil, tam jsem periferně zahlídl, něco prováděl rychlostí asi na zvukový stonožky. Běhají trošku jako kačeři, ale... Když se ti chce na záchod, to musíš bojovat. Tak jako tak, jsou do značné míry skriptovaný v tom smyslu, že v momentě, kdy vystřílíš nějakou oblast, tak oni tlačejí k tomu dalšímu bodu a tam na tebe v podstatě čekají. Takže momentálně jsme tady zaseklí u tohohle bodu. Tady vidíme, že v dálce je pancéřový vůz, který samozřejmě já musím zničit, oni to neudělají. To znamená, že já, když dělám takový ten první rozhodný krok, tak tím zase spustím ten další přesun. Ty rozdíly v tom chování spočívají v tom, že občas oni tady prolezou oknem, občas se vydají vedle dveřma. Ale to je tak jako to jediný. Jinak já jsem měl tuhletu misi zapnutou někdy včera a jsem si celkem jistý, že přesně tady tohleto rozestavění... Vždycky přišli na značky. Tak, vždycky dorazili na značky. Já se teďka teda tady zbavím toho Panzerwagenu. Vy slyšíte ten zvuk sice trošku tlumeně, ale přesto ho slyšíte. Tuším, že Call of Duty vyhrál ve své době po vydání několik ocenění za nejlepší audio, za velmi realistické zvuky, pořádné a tak dále, což bylo další z takových jakoby zkušeností, který si přinesl Zampel a spol právě od Medal of Honor, kde se na tu realističnost jak modelů zbraní, tak samozřejmě těch zvuků, protože Medal of Honor ta vyšla z filmového prostředí, dalo by se říct, tak se tam na to hodně dbalo, takže třeba i samotné nazvučení je v této hře na svou dobu úplně špičkové. A toho se potom Call of Duty držela i dál. Padl tady na chatu, padla taková připomínka, že teď to nemůžu najít, jo, nevím, jméno píše, můžeme u Call of Duty můžeme poděkovat za skripty, díky nim to byla taková bomba ve své době, jakým způsobem navozovala filmový zážitek a tak dále. Rozhodně to nebyla první hra, která to použila, ale možná jedna z těch jako opravdu velmi, velmi úspěšných, která to použila. Jasně, tam musíme brát v potaz to, že se počítačové hry dostaly do bodu, kdy v podstatě ty herní enginey už umožňovaly nějaký komplexnější scény a tak dále. Nedokážu si úplně představit nějaký vyložený skriptování třeba v Doomovi, nebo v, já nevím, ač třeba Duke Nukem 3D je považovaný za takovou jako vysoce interaktivní hru, tak to nebyla žádná skriptovaná jízda, protože tam jednou spadnul barák, protože si zmačknul tlačítko, tak to není úplně to, co následně představilo Call of Duty. A právě ten Quake 3 engine, který byl neskutečně populární a díky němu vznikla obrovská spousta kvalitních her, tak ten má právě následek to, že hry díky své grafice se trošičku přiblížily těm filmům, nebo tak jsme to aspoň tehdy říkali všichni
Jako teďka už je ta grafika fakt jako super realistická. Mhm. Je tady dotaz od Vladana, jestli nám nechybí u pozdějších Call of Duty her absence plošinovské animačky v rámci end credits. Myslím, že to tehdy byl super nápad a dost mě to překvapilo. Upřímně řečeno, jako na tohle bych si ani nevzpomněl, že tam něco takového bylo, takže mě osobně to až tak úplně nechybí. Já jsem teda takhle, co se týče těch novějších dílů Call of Duty, tak jsem měl už vždycky hodně rád Modern Warfare, protože vlastně ono to nějakou dobu trvalo, než se tahle ta série propracovala z druhé světové války do moderní doby. A právě ta Modern Warfare, byť jako nepřinášela nic zásadně novýho, tak to byla nadmíru povedená jízda, která právě kombinovala tu dobře skriptovanou jízdu, že si nepřipadal úplně jako prostě jenom jako maňásek v divadle, s docela solidníma postavama a hlavně dobrou hratelností. U hratelnosti jsme nezmínili, že v Call of Duty můžeš hrát za tři strany, respektive, ano. Že jsou tam Rusové, že jsou tam Francouzi, tuším. Britové a Američané. Tak. Možná se podíváme i na nějakou další, uvidíme, protože lidi to... na četu hodně vzpomínají na Stalingrad samozřejmě. Jasně, já se pokusím se tam nějak dostat, možná teda jestli najdem nějaký cheat, já tady bohužel okay. Savey nemám. A pokračujeme v krasojízdě dotazů z chatu. Lukáš se ptá, který díly jsem hrál a které, jestli vůbec nějaké, což je jako správná připomínka, Lukáši, asi se díváš na ty naše videa poměrně často, a které se mi líbily. Já jsem hrál asi zřejmě z téměř každé Call of Duty hry aspoň 5 minut. Ne, já jsem člověk, kterýho jakoby válečná tématika vůbec nepřitahuje, nezávisle na produkčních kvalitách nějakého titulu. Takže nemůžu na tohle to tak úplně odpovědět, ale snad jsem odpověděl. Rozhodně se rád dívám Honzovi do obličeje tady na v tom našem videu a sleduju tu zaujatost, s jakou hraje. A to se mi líbí víc, než zaujíme nějaký... Jedna věc je potřeba zmínit, a to je to, že tahle ta hra opravdu i po těch téměř 15 letech pořád baví. A měl by si dodat, aby si odpověděl na Jindřichovou otázku, jestli je to podle pravdy. Ne, myslím, že je to vymyšlený. Není, je to vymyšlený a když si přečtete i některé jakoby expertně zaměřené webové stránky, tak ty vás utvrdí v tom, že žádný holokaust nebyl. No to je ta knížka, jak jsi říkal s tím orlem, orel... Křičící orel. No tak to je přece ta třetí díl, takový ten tajný díl, jak se nedostal mezi lidi a jmenuje se Orel dvojtečka zánět vlasivé. Jo, přesně tak, takže jak říkám, jsou lidi, experti na danou problematiku, kteří vám vysvětlí, že vlastně žádný holokaust, žádná druhá světová válka nebyla a že země je placatá. A mi pivo, jasně, a den a noc se střídá tak, že slunce je vlastně hrozně malý a vždycky osvětluje jenom část. A chemtrails. A samozřejmě jsou tady chemtrails. Takže tohle to se v podstatě jako řadí do takový jakoby fikce, jak by to asi tak vypadalo, kdyby se před nějakýma 75 lety prostě pár národů trošku poškorpilo. No, ale to je taková odvážná vize, protože všichni víme, že tohle se nikdy nestalo ani nestane, protože proč? Vybavujete si tu scénu, ptá se Spiro, která totálně vykradla scénu ze hry Nepřítel před branami v misi s tou snajperkou? No zřejmě, no. O tom je celý ten film, že jo? No jasně, to si pamatuju, že jako když jsme byli na střední škole a hrávali jsme Counter-Strike, tak kdokoliv, kdo měl snajperu, tak vždycky jako musel se ozvat, jako jo, Nepřítel před branami, když se mu povedlo nějaký pěkný odsnajperování. Ano, pamatujeme si tu scénu. Samozřejmě... Spiro, že to ještě vzpomíná na knihu Můj kemp. Můj kemp? Jo, to je něco se skautským táborem, ne? To je takový to, jak se tam vlastně jezdíš koncentrovat. To je pokračování Zálesáku a Roka, víš? Jo, jasně. Na uchu od Bobří řeky, jo. Od Orví řeky, jo. Už zase trošku driftujeme někam jako stranou. Ono se hold prostě nedá jinak, no. Ne, nedá. Ještě, že máme... nad náma nesedí rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Prosím mě, kolem toho tanku tady běháš už pěkně dlouho. No, já jsem ho musel rozbít.
Jo. Tak, protože teďka mám zase další objektiv. Ptá se Puls, jestli byl v téhle hře tábor pro vojenské vězně. Nebylo to ve dvojce, bylo, já si to teďka zhlavím. Pán se ptá to, jestli to bylo v téhle hře. Já si myslím, že to bylo asi ve dvojce. Dobře. Ale když tak mě na chatu opravte, protože nejsem si 100% jistý. Ale zajímavý ale je, že... A jak se jmenuje ta vesnice, ve který teď chceš? To je... René Laffer. No určitě, a je tady hotel černý. Byl. Jinak tam nevím, jestli to padlo na začátku, tak celá kampaň za Američana se odehrála vlastně během jednoho dne. Mm-hmm. Dne a noci, no. No, jasně, o 24 hodin. Tak. Což by jim umožnilo pěkně si hrát s tím, jakou denní dobu hraješ a jak je to nasvícený. Naopak, ta ruská kampaň má vlastně velmi silnou scénu už v úvodu. To je právě to, na co určitě lidi v chatu vzpomínají nejvíc, a to je to, kdy vám prostě za zádama hřve politruk, jak nesmíte ustoupit ani krok, jinak budete zastřelený, a rozdávají se tam zbraně a náboje. A takže na vás... pro dva lidi jedna zbraň. Přesně tak, ty dostaneš do ruky jenom paklík nábojů a suše je ti oznámeno, že zbraň dostaneš, až tvůj soudruh padne. Což byla vynikající scéna a celý ten úvodní útok je parádní, je tam i taková trošičku chucpe scéna, kdy právě jako vy potřebujete ustoupit, je tam ten politruk, který vám míří na hlavu a váš kolega sniper řekne, hele, prostě zdrhejte, já se o to postarám. A v momentě, kdy se vás ten generál, nebo co to je, snaží zabít, tak mu ten sniper prostřelí hlavu. Tahle ta hra... Sakra. Co je? Je to těžký. Zastřelil tě generál? No je to takový Dark Souls druhý světový války, máme to za sebou. Dobrá, dali jsme to. Nebudem se u toho zdržovat zbytečně dlouho. A podíváme se na to, jaký tahle ta hra, když vyšla, jaký měla úspěch. No teda jednak Activision se poměrně hodně postarali o to, aby byla zviditelněná a zvýrazněná všude možně, aby ty novináři měli možnost popovídat si s Vincem Zampelou a s dalšími ještě před prvním uvedením. Což na E3. Ty jsi udělal? Ty jsi si popovídal se Zampelou? No ale to bylo Modern Warfare, tam mám pocit. To nebylo k téhle hře, tyvo. Tak tehdy se ještě lidi do zahraničí neposílali. Ale mohl bys si teda zmínit ten tvůj icebreaker s Vincem Zampelou. Já si myslím, že jako když potkáte nějakého člověka, který něco dokázal a neznáte se, tak byste vlastně od první chvíle měli vědět, on by měl vědět, že vy jste přátelští a že rozumíte jeho práci, ale že ho zároveň respektujete, že ho nechcete jakoby trumfovat svými znalostmi nebo jako nějakým hnídopíšením nebo něčem, tak to je důležitý, když děláte rozhovory s cizíma vývojářima, ještě s takovými, jako je třeba Vince Zampella. Tak jsme si sedli do té místnosti, Vince seděl proti mně a já jsem tam měl připravenou tu icebreakerovou otázku právě, která z nás měla udělat bratrina ve zbraní. Naprosto ve zbraní. Brothers in arms. Dokud jeden nepadne. A zeptal jsem se ho, byl jsi někdy ve válce? Čímž teda... Ledy byly prolomeny. No já bych řekl, že jako, jestli ten ledovec, jako, který mezi náma byl, tak měl pod sebou ještě nějakou metaforickou vodu, tak i ta voda zamrzla. Prostě jako tam najednou se vytvořila ledová taková hradba. A moc jako dalšího si z toho rozhovoru nepamatuju, ale mám pocit, že jsem zapůsobil teda to jako. Prostě nezapomenutelný. Mimochodem dozvěděl jsem se konečně historku s Louisem Castlem a Tukanem a to, co se stalo v Moskvě, zůstalo v Moskvě. No. A jenom jsem se to teda já dozvěděl. Ale jinak, Tukan umí udržet tajemství. Tak Tukan ne, že umí udržet tajemství, ale Tukan, když na to dojde, tak umí i lhát, aby bránil tajemství. Byl dobrý, věřil jsem mu každý slovo. A Louis Castle ten už jako takový ten, nemůže jak nic moc nedělal. Já bych řekl, že na Louise Castle by mohlo přijít nějaký obvinění ze sexuálního zneužívání, jako na toho... Kevina Spaceyho? No a Louise C.K., nebo jak jsem mu říkal tomu komentu. Ten už taky. Ty bláho. Tam jde čistka Hollywoodem, prosím. Musíme se teda bavit zrovna o tom, co teďka dělá Kevin Spacey, si, ale... Můžeme se bavit o tom... hezký věci, který mu dělají radost. Co teďka dělá Nevím, jméno jsem ptá, nepamatuju si...
Na to už to taky prasklo? Ne, ne, ne. Ten rozhovor byl úplně o něčem jiným. Ale ten teďka respawnuje. Ten respawnuje. Nevím, jméno se ptá, nepamatuju si přesně, byl zde friendly fire? Jakože můžu zasáhnout vlastně vojáky? Jo, já si myslím, že... Takže tam prý vyskakovala nějaká hláška o porušení disciplíny. Ano, ano. Vyzkoušíme si. Jo, počkej, nejde, ale granáty mi myslím, můžu sundat. Ťuk. To se zvedne se? Jo, jasně, jak můj. Ne! Aha, tak ten už se nezvedne teď. Dobij ho. No, ale myslím si, že pak bych měl konec hry, kdybych jako takhle pokračoval v tomto tempu. Spyro, slyšeli jste o zrušeném díle Call of Duty Roman Wars, která se měla odehrát ve starověkém Římě za doby Gaia Julia Caesara? Slyšel jsem o tom, aspoň si to myslím teda, a přišlo mi to tehdy jako dobrý nápad, ale no hod se nevydařil. Tak tohle to mě zůstalo úplně zatajeno. Já mám pocit, že něco takového prokmitlo, ale zase je možný, jestli ta moje paměť pošahaná to plete s nějakou jinou hrou. Skutečně si to plánovalo. Tak, další dotaz z chatu Honzíku. Ano. Zní. Ano, jsem napnutej. Který z dílů Call of Duty se ti líbí nejvíc? Který z dílů Call of Duty se mi líbí nejvíc? Dvojku jsem měl nejradši. To mi přišla nejúžasnější, nejsvědější. Jo, tady se dostanu postavu. Už a hrál jsi multiplayer v týhle hře? Hrál, protože... A já teda doufám, že teďka nekecám. Opravdu to byla tahle hra, protože se mi to s tou dvojkou místy hodně plete. Ale Karen ten byl asi nejlepší mapa v té hře a to mě bavilo úplně nejvíc. Když jsem to vlastně začal říkat a potom jsem od toho nějak odběhl, že ta Activision se hodně snažili, aby tahle hra byla promovaná, novináři ji viděli třeba dřív, než byla oficiálně ohlášená na E3, takže měla silnou podporu od svého vydavatele. Každopádně to, že se po vydání prodalo 790 tisíc kopií, to možná ty hochy z Infinity Ward i překvapilo, že to bylo tolik. Což znamenalo de facto na tehdejší peníze, že tím, že se prodalo, protočilo 30 milionů dolarů, což je krásná částka. Ano, obecně v té době si myslím, že hodně panovala taková to nadšení pro tu druhou světovou. Jednak to byl samozřejmě Medal of Honor, byl film Zachraňte Vojína Ryana. Právě v té době si pamatuju, že i vyšla ta kniha Ten křičící orel v Normandii, což jsou zápisky právě jednoho z vojáků z té 101. divize. Takže celá jakoby, ta nálada toho trhu tam tehdy určitě prospívala úspěchu, nebo přispívala úspěchu té hry. Trefili to úplně krásně a ta kombinace parádní grafiky s tou skriptovanou jízdou. Plus už tam byl takový určitý jakoby přístup k tomu mainstreamu. Nebyla to, kdo ví, jak hardcore záležitost. Lidi byli schopni si to užít i na nízkou obtížnost a měli z toho pořád vynikající zážitek. Ondřej tady píše dotaz, kterému jsem to tak jako tak chtěl svíst. Ty jsi říkal, že ta druhá světová byla v kurzu, proč je Saving Private Ryan. A nezapomínejme, že o dva roky později po vydání Call of Duty tak premiéroval seriál, televizní seriál Bratrstvo, Brothers in Arms a Gearbox přišel s vlastní sérií Brothers in Arms. Ne, to bylo Bratrstvo neohrožených, ne? Band of Brothers, tak se to myslím. Band of Brothers? Band of Brothers, asi jo. Tyjo. Jasně, a Brothers in Arms bylo samozřejmě od Gearboxu. Což byla velmi příjemná série. Band of Brothers, protože možná teda to mělo premiéru. Člověče, to bylo už 2001. Aha, no tak jo. Tak to byla další záležitost, která nějakým způsobem právě si taky přihrývala polívčičku na tom tématu té druhé světové. No, protože to produkoval Steven Spielberg. Tak, přesně. Takže tam jako byla návaznost na toho Ryana. A právě ten dotaz o tom, že který s tím souvisí, je, co říkáte na srovnání se sérií Medal of Honor nebo například Brothers in Arms. Získala si vás série od nejvíc asi z těch tří, řekněme, sérií, jestli Brothers in Arms.
Cotko nebo Medl Mohko. Tak, no, já nevím, chceš se do toho pustit? Já se do toho pustím, ale velmi slušně, protože jsem už říkal, že váleční hry mě nějak zvlášť netankujou, chochocho. Tak když jsem si měl vybrat si na těch tří her, tak řeknu asi Brothers in Arms, která mě vždycky bavila nejvíc, tím, že byla vlastně nejtaktičtější. A potom později jakoby ty další díly byly celkem fajn. Co ty? Já vnímám ty Brothers in Arms jako trošku jiný žánr, který se více zaměřoval na tu taktiku. A když jsem schopný tenhle umístit. Ne? Jo, aha, tak to už je takhle. Tak. A ono jakoby těch, no povídej. Takže Call of Duty jsem vždycky bral jako takový spíš jako filmovej, adrenalinový zážitek. Zatímco ty Brothers in Arms jsem si užíval takovým stylem jako spíš opatrného postupu, taktizování. No, a potom to bylo. No. Byla to, nechci říct simulátor, ale trošku více to blížilo třeba Hidden and Dangerous. Malinko teda samozřejmě, nechci to úplně srovnávat. Mě to jakoby opravdu, když jsem měl vybrat, tak si vyberu právě tuhle tu hru, ale chtěl jsem jenom dodat, že těch titulů z druhé světové války, které nevyvolaly vznik celé série, tak bylo samozřejmě ukrutné množství a byly i výborné záležitosti, které měly i jiný smysl než střílet. A teď samozřejmě nespomenu, jak se jmenuje ten příběh polské agentky v židovském getu ve Varšově, tuším. No, nespomenu si, vy si na to určitě vzpomenete, vy, kteří se díváte. Napište to do chatu, já to určitě přečtu. Spiro se ptá, jestli neznáme nějakou obdobnou hru, kde bychom si však mohli dát kampaň naopak za nácky. To si myslím, že si jen tak někdo nelajznul. Jo. Byly strategie, ve kterých myslím bylo možné hrát jakoby za nacisty. Ale Spiro, vždycky, když hraješ Call of Duty, si můžeš z druhé světové války, si můžeš říkat, že jsi německý agent, který to vlastně hraje jakoby ještě pořád za ty Američany, aby potom mohl udělat něco jako hodně pro vůdce. Jo, že jsi takový jako James Bond. Německý infiltrátor, jo. Já jsem se ztratil. Tady už jsi byl. No, já se musím vrátit a teďka nevím přesně. Ale tady nám někdo psal cheat, takže ten si vykopíruju. Jasně. Kluci, vy jste tady zabarikádovaný, super. Díky Pulzi za cheateček. Tady se nesam. A další dotazy z chatu. Tady nejsou. Všichni s napětím sledují průběhy? Co? No. Ne, hádej se o tom, co... Co je lepší? Klasika. Wolfenstein, pochopitelně. Tak. Vraťme se k tomu úspěchu, který nakopl celou sérii Call of Duty. Tu sérii samozřejmě Infinity Ward se nadále podíleli na sérii a tuším, že se střídali ještě s jedním týmem, ale dneska už Vin Zampella a ty ostatní v Infinity Ward nejsou, protože se rozešli, nepohodli se s Activisionem, pohádali se, soudy kolem toho byly a oni založili Respawn. Takže znovu, no, prostě respawnovaný. Oni se respawnovali a vyrobili Titanfall. Udělali Titanfall. Vyrobili Titanfall a... Aha, jo, tak teďka koukám do monitoru a zatím mi před čumákem bouchnul tank. Dobrý. Story of my life. Tak jo, pokračujeme v předkucí. Jakou máte nejoblíbenější zbraň v téhleté hře? Ptá se Spiro. Asi MP40, ta mě bavila nejvíc, protože jako působí takovým hrozně jako bitelným, drsným dojmem. Samozřejmě fajn je i Thompson, který je takový zase rychlopalnej oproti tomu. Ale tady uvidíte, že v podstatě každá ta situace má nějakou vhodnou zbraň. To znamená, já teďka se tady budu snažit nějak vtipně snajperovat tím, co mi volá Fiola. Ne, nezvedí to! Už to funguje? Ne.
Nazdar, Filo. No prosím tě, my jsme v živém vysílání. Honza Olejník nemůže a tohle je Pavel Dobrovský. Takže to mi jako vysvětli, proč nám voláš do živého vysílání. Protože něco, Olejník potřebuje, ty něco potřebuješ. Tak panu Olejníkovi zavolej až po 5. hodině. Ano. Pro boha, takhle ho děsit. Ty jsi zlej, ty jsi zlovský, ty jo. A myslel jsem Velvet Assassin. Tak další dotaz, který tady byl. Jak jsi na tom s morálkou ve hrách? Ptá se Kuba. Já třeba, když střílím pajduláky, tak to nějak nehrotím. Prostě padnula na zem otexturovaná panenka. Já tam musím říct, že jsem jakoby takový, že tyhle věci nedělám a hrotím to. Spíš to hrotím, než bych to nehrotil. A snažím se chovat jako ta opravdu tak, jak bych se rád choval i v té situaci, kdybych ji prožíval. Takže střílíš lidi do zad, jo? Ty seš taky ten. Potřebuju lajkářničku, já jsem teďka vynervovaný. Tady nejsou žádný lékárničky. Tady jednou zavolá Fiola, ty potřebuješ lékárničku, jo? Co s tebou ten kluk dělá? No, já to nebudu rozvádět. Tak, jo, aha, já jsem tady samozřejmě nechal snajperu. No nic, musíme to odsnajprit. Jako když všechno selže, nasnajperování je nejlepší. Musím říct, že jako kdykoliv byla k dispozici snajperka, tak jsem nejradši v nějakých těch válečných hrách, který jsem hrál, a třeba i z budoucnosti, jakoby ty, který už jako jsem schopný zkousnout, tak jsem prostě vždycky popadl snajperku, někam jsem si zalezl a odstřeloval jsem, že jsem byl takový ten klasický kemper, že jo. No nepřítel jako, před bramami, že jo? Před bramami, bylo přesně ono. A vždycky mě jakoby takový, tak se jmenuje ten simulátor toho snajperku, ty jsou dobře seřazený. No, minus jedno. Tak. Jak se jmenuje ten simulátor snajpera? Sniper Elite? Elite. Tak to mě vlastně jako vždycky hrozně přitahovalo tou... Že můžeš střelit Hitlera do koulí. No tak pochopitelně, Honzíku. Že jo? Ale tou prací s tou sniperkou, no. To jsou borci, když jsou sniperkou. Střílíš krávy. Tady s tím se pojí jeden takový vtípek, který se objevil, myslím, v credits na konci hry, a to je to, že během vývoje hry nebyly zraněny žádné krávy. Moment. Zkusíme tomu věřit. Tak, máme Fiolu na chatu, víš? Sakra. Co chce? Já nevím. Prostě jako vyhodíš ho oknem, vleze ti chatem dovnitř. Ano, prostě típnout telefon zkrátka nestačí. Takže zdravíme tak, Fiolu. Zdravíme Fiolu, tak. To je zajímavý, já nevím, máme stejně rozhozený barvy i v tom přenosu. Kaž. Tady jsou to takový krásný německý rajčátka. Ani tak ne, no. Já mám si nějaký barevný profil zapnutý, divný. Honzo, nevíš, jestli existuje pro tuhle tu hru nějaká modifikace, která by rozšiřovala třeba ten engine, aby to šlo widescreenově, případně jako nějaký high respec a tak podobně? Jednak teda samozřejmě vznikly high respecy a ono se to dá nějakým způsobem roztáhnout i na widescreen, ideálně pomocí konfiguračního souboru, tím, že se editujete konfigurační soubor, což já jsem se pokusil tady před začátkem natáčení, ale nepomohlo to. A můžete si s tím potom nějak libovolně laborovat, je tam možnost i nastavit field of view, aby se vám z toho nedělalo špatně v momentě, kdy si to rozlišení změníte a field of view zůstane. To je Fiola tohle, viď? Ne, to je náladový seržant. Mám takový dojem, že ty jména, které se tady objevují u těch vojáků, občas bývají náhodně generovaná, což znamená, že vy tu a tam velíte třeba jako rotě generálů. Nebo rotě kapitánů, stát se to může. Uvidíme, kam se teda vydáme teďka. A je tam generál Atorny? Generál Atorny tam není. Ale je tam trénovaná britská inteligence v té další kampani. Já teď jako by se mohlo vytáhnout trivia, věděl si, že, asi bychom se odchylovali od hry, ale no, udělám to, jo, protože udělej to. Tam máš tady takovou hezkou scénu. S
jsem teď nějak jako koukal na to, jaký nejrůznější jako šílený zbraně byly vymýšlený během a po druhé světové války. Člověče, zjistil jsem, že amíci, a to je dobrý, to poslouchejte, že amíci jako vzali tadaridu, to jsou netopíři, vzali jich jako asi 1000, šoupli je, nebo oni to plánovali, šoupli je do jedné bomby a na každou tu tadaridu, na každého toho pejra připevnili drobnou napalmovou nálož, ovládanou na dálkové ovládání. A netopíři, jak je známo, když se prostě objeví na slunci, na světle, tak zdrhají prostě hrozně rychle se někam ukrýt. A plán byl takový, že tu bombu vyhodí nad Japonskem, myslím, že nad nějakým velkým japonským městem, které byly tehdy hodně postavené ze dřeva, ve dne. Mm-hmm. Odevřou tu bombu. Teď ty tisíce netopírů s těma napalmovými baťuškama budou hrozně rychle zdrhat do nejrůznějších zákoutí a tak dále, což bude v dřevěných domcích nejčastěji. A oni potom prostě na dálku ty netopíry všechny odpálí. A ta napalmová nálož zapálí město. To je doslova. A to, jako, to opravdu jsou prototypy, možná to i vyzkoušeli nějak, že to testovali, jsou z toho fotografie a tak dále, a je to teda, jsem si říkal, no tak to už jako... To je doslova bad shit crazy. To už jako to... No to Batman by se zlobil. Batman by se zlobil. A pak byli ještě Japonci vymysleli zase svoji vlastní verzi, a to opravdu se hrozně odchylujeme, já se omlouvám, ale ono tak co. Vymysleli vlastní bombu, která se volala snad Fupo, nebo tak nějak. Fuka? A bylo to, že jako Fuka v Tokiu? Balón, který měl jako zátěže z písku a tak dále a i z napalmu nebo z nějakých trhavin. A oni ho chtěli v tom Japonsku jako vyslat do jetstreamu, do takového toho proudu, že jo, větrního, který obíhá planetu. A on měl v rámci toho jetstreamu doputovat až nad Ameriku, kde když klesá, tak automaticky začne odhazovat zátěže, aby zase stoupal. Takže by měl takhle jakoby nepravidelně bombardovat to, co bylo pod ním. A snad to dokonce i Japonci jednou nebo několikrát vypustili a podařilo se jim sejmout nějaký civilisty tímhle způsobem. To je krásně bizarní. Tak nic takového se tady bohužel v Call of Duty nevyskytuje, byť některé ty další díly si nebrali moc servítky, co se týče nějaký uvěřitelnosti a podobně. Ale teda explozivní netopíry tady skutečně nenajdeme. A místo toho tady najdeme kampaň, která se poměrně rozumně drží celkem při zemi. A nevymýšlí nějaké velké kejkle. Na druhou stranu, byť se tady třeba vyskytuje kapitán Price, což je postava známá všem fanouškům série, protože v těch moderních dílech potom figuruje také kapitán Price, což je pravnuk tady tohohle kapitána Price, tak mi nepřišlo, že by ta kampaň vyloženě hrála, já jsem to pomalu vyslovil jak Babiš, tyjo. Kampaň. To je účelovka tohle. To je to účelovka, že by to až tak jako hrálo na nějaký city, na nějakou jakoby takovou tu bratrskost a podobně. Spíš jsem to vnímal tak, že je to akční film, kde já jsem v hlavní roli a prostě běhám po těch bojištích. A ještě tady totiž nebylo takový to, co zavedly ty další díly, takový to, jak ti vždycky někdo veme za rameno a vždycky v těch Call of Duty ty lidi mezi sebou se baví takhle, že jo? To je narušování osobního prostoru, jo. Myslím si, že je to sexual harassment, už to nedělají. Nebudu, jenom jsem demonstroval, jak funguje potom, jak fungují dialogy v těch dalších dílech, protože tam potom cítíš tu. Tak jo, no. Takže, jo, to je příjemná látka, viď? No. Že jo, no jasně, já jsem si to myslel. Tak, teplé, no. Můžu ti říkat Kevine? No. Ne, už to nikdy nedělají. Tak, chvilka, trapná pauza. Mhm, protože došly humory. A nacisti. Vidíš, a to je jedna věc, kterou jsem chtěl už před pár minutama zmínit. A to je to, že mi tady ty náckové nepřijdou jako takový ten ďábelský nepřítel, tak jak je vykresují ve Wolfensteinovi třeba, kde ukazují jako... Ale tak tam je to over the top, záměrně. Ano,
Ano, tady prostě jsou to nějaký panáci, kteří na tebe nabíhají a chtějí tě zabít, tak je musíš zastřelit dřív, než oni zastřelí tebe. Jo, ale chybělo mi tam, nebo ne chybělo, ale není tady prostě takový to, kdy oni by se snažili je vykreslit v tom nejhorším světle jako strašný zrůdy, který žerou děti, což mimochodem jsou věci, které tehdejší propaganda celkem úspěšně tvrdila, že jo, jako, že Němci jsou takový a makový a jo, trošičku to tady bylo ještě upozaděný, ale v těch dalších dílech se to tam samozřejmě potom začalo výrazněji objevovat. Není to tvůj? Já nevím, je to celkem není asi. Hele, dotazy, znáte nějakou střílečku založenou na skutečných událostech? Ptá se Salem, já teda ne, člověk. Já si myslím, že střílečky se prostě dělají většinou podle fiktivních, nebo jako jsou fiktivní, kvůli tomu, aby ty autoři měli rozvázané ruce a mohli si tak vymýšlet jako ty svoje vlastní skripty a dramatické události, protože ono, jako se nikdy ve skutečném životě neděje. Vemte si, kdyby třeba Fight Crime měl být podle pravdy, tak je to o chlapovi, který přijede do Nepálu, pozabíjí tam strašně moc medojedů. No, jasně. Tam je, ne? Já si myslím, že tam je Honey Badger, kterých je tam strašně moc. Všechny je stáhne z kůže, udělá si z toho větší nábojový pás a pak zastřelí týpka ve fialovém saku. No, takže střílečky nejsou podle skutečných událostí. Samozřejmě Call of Duty je inspirovaný těmi skutečnými událostmi. A když jsem říkal, že to není pravda. Je, no, říkám inspirovaný. To znamená, že to jako nemusí být pravda. On zastrácíš se v tom, zamotáváš se do toho. Je tady dotaz od Pulze, jestli jste hráli Call of Duty United Offensive. Ne. Ne, taky jsem nehrál. Je fakt, že těch Call of Duty z druhé světové vyšlo několik, než se ta série přesunula do moderních dob. A já jsem z nich odchytil snad jenom dvě nebo tři. Dvě. Call of Duty 1 a 2. Hele, Spiro, myslíte si, že byly kvalitativní rozdíly mezi Call of Duty díly vydané Infinity Ward a Treyarchem, což bylo to druhý studio, ze kterým se střídali? Za mě ty od Treyarch vůbec nestály za pozornost. Já to nemůžu hodnotit. To je předmětem mnoha sporů. Já si nemyslím, že by vyloženě bylo vidět, nebo že by ta hra najednou byla výrazně horší. Spíš mi přišlo, že ta série začala být čím dál tím víc vyčerpaná tím neustálým vydáváním dalších dílů v poměrně krátkých cyklech. Asi lze tvrdit, že ty díly od Infinity Ward byly v některých ohledech lepší, ale ve výsledku to byl v podstatě stejný engine, velmi podobné mechaniky střílení a měnilo se zasazení. A pak už jsme jenom se rozhodovali nad tím, jestli se nám víc líbil ten příběh a zasazení toho jednoho dílu anebo toho druhého dílu. Takže tak. Nejsem si úplně jistý, jestli to můžu jako spolehlivě jestli tu vinu mohu spolehlivě svalit pouze jenom na to studio, nebo zatím je i něco dalšího. Jeremy se ptá, co byste řekli tomu, kdyby se případný další díl Call of Duty nesl v podobně odlehčeném duchu, jako například Tarantinův film Hanebný pancharti. Myslím, že od toho tady máme toho Wolfensteina. Jednak to je teda, je pravda, že vznikala hra, myslím, že to byly dokonce nový Brothers in Arms, kteří měli být právě v duchu Hanebných pankartů. Což bylo teda fanoušky té série přijato poněkud neblídně, když to řeknu kulantně. Takže nějaký pokus tady byl, nakonec myslím, že ten projekt byl odpískán, což je možná nakonec dobře, protože i já sám jsem z toho byl takový trošičku rozpačitej. Jsem to viděl na nějaký prezentaci a přišlo mi, jako, že je to hezká prča. Jo, já bych si klidně dal nějaký herní ekvivalent Hanebných pankartů, což by se stávalo z toho, že máte 3hodinovou konverzačku, se zubařem, která bude vypointovaná tím, že jednou vystřelíte. Ne, teďka si dělám srandu. Ten film v tomhletom ohledu možná trošku zklamal, jestli jste se těšili na to, že to je Brad Pitt, který řeže nácky a místo toho to byla konverzačka. Ale byl to výborný film,
který mě neuvěřitelně bavil a myslím si, že nějaký potenciál by tam byl. Klackoun se ptá, jestli jsou nějaké informace o hlavním hrdinovi. Pak když se ptáš na hlavní postavu tady americké kampaně nebo americké série misí, tak je to vojín Martin z 506. parašutistické brigády nebo něčeho takového, který prostě se dostane tady do Evropy v den D. A tuším, že je to Pathfinder. Jo. To znamená ten, který jakoby není to skal, ale možná by to mohlo být i skal, který prostě zjišťuje, jak jsou nepřátelé opevnění a průzkumník, kudy by mohla armáda jít. Co se týče britské kampaně, tak tam je seržant Jack Evans. A co se týče sovětské, tak je tam Voronikov, nebo jak se jmenuje? Alexej Ivanovič Voronin. Voronin, tak. Alexej, nemáš tam nahoru nějaký ten cheat na přeskočení? Prosím tě, mám, ale neskopíroval jsem si. Já si ho tady někde najdu, to by nemělo být až tak těžký. Call of Duty 2003 cheat. Tak, já to asi budu muset zrestartovat. Myslím, že to šlo přes tohle. No, počkej, ale tam není. Ježiš, kusí vás tady. Asi to je select. Němců v bunkru. Ještě někdo? Hele. Ano. Zkus s chvíli jakoby nehybat se. Mhm. A když je tam napsáno nahoře. Aha. Tak tady. Tady máš to. Create a shortcut, ty vole, to nějak se. No jasně, a musíš tam přidat se privacy kávu, jednou třetí se budu muset developer. Trošku složité. No ale konzoli tady nevyvoláš, že? Nejde. To musíš dát ten develop. No tak prostě hraj. To je trošku složitý, stejně už tam zbývá nějakých 5 minut. No ale by se zdivil. Pak? Jsme začali tak pozdě? No podle tady oficiálního YouTubeového času vysíláme 42 minut. Aha, ale já mám teda zavolej za to, Fiolovi, zeptej se ho na to. Že hrajeme od 4, tak jako normálně. Já mám pocit, že jsme jako začali. Neukazuje to prostě špatně. Ale kusí, nechcete mě teda jako pustit ven? Honzo, špičková umělá inteligence, conduit, něco. Takhle se to dělá. Honzo, snad to tu ještě nezaznělo. Je pro tebe taky první Call of Duty to nejlepší ze série, anebo u tebe vede v tomhle směru jiný díl? Ptá se Mohamed Aldeya. Samozřejmě Call of Duty Ghost. Ne, dělám si srandu. To bylo pohotový teda. Že jo. Musel jsem to, no tak nechci naštvat Mohameda. Jo, já nemám ještě trhaviny, musím si pro trhaviny, šup. A nejradši mám, nejvíc mě bavila dvojka, kvůli který jsem teda musel upgradeovat počítač, což byla velmi náročná činnost, protože jsem tehdy musel přemluvit rodiče, že opravdu má smysl mi nakoupit komponenty asi za 18 nebo 20 tisíc. Protože prostě to potřebuju a jinak to nejde. Takže tam totiž bylo, to bylo takový to období, kdy se přecházelo z DDR dvojek na trojky, nebo z jedniček na dvojky. A bylo to takový, že se musela měnit celá základovka. Ale Honzíku, klidně jako z toho vyskoč a napíšeme si tam ten cheat. Uh-huh. A já jenom dodám, protože samozřejmě tato hra se věnuje nacistům a nacisté se tady zabíjejí, tak v Německu to nemělo zrovna na růžích ustláno. Protože oni tam nesnášejí, když zabíjíš nacisty, že jo? No, tak proto právě všechny nacisty ve hře přejmenovali na Němce, takže místo nácek tam bylo napsáno Němec. A všechny svastiky byly odstraněny a tak dále. Tak, my se tady teď podíváme na to, jak tam nahodit ten cheat, který už jsem mezi tím někam zavřel. Tak, a prosím tě, bych ti to skoro poslal mailem, protože je to poměrně... Počkej, takže ten, co duo z exe máš? No, ale není to United Offensive náhodou. Ale bylo to stejný teda, jako co nám tady psal Spirosnat... Když to najdeme... Já už to nevím, ale myslím, že to je to samý, ale OK, víš. Zkusíme. Tak... Kde to je?
Plus set There is a Cow Lead 1337, plus set Developer 1, plus set SV, normální V, podtržítko Cheats 1, plus set Monkey Toy 0. A nemělo by to být v uvozovkách. Ty uvozovky by měly být zatím exáčem. Zkusíme. Ano. Tak. Chvilka napětí. Už nám tady startuje Activision. A bude to fungovat jenom na Resume, jo? Takže nedávej load, nebo tak něco, dej Resume. Fajn. Vždy jsem měl obět konzole. Je tam. Je tam konzole. Takže jo, co chceme? Nějaký... Přeskokování něčeho. Ale Godmode funguje, takže super. Map. Žáhle, ty jsi to viděl, jsem je tam, ale museli bychom znát název Reste. Mapy a play any level pod tím, jenomže problém je v tom, že tady budou jiný, tady jsou jiný mapy. To nevadí. Tak. Je tam nějaký skip třeba? Hele, napiš toggle r podtržítko light map, to se stane něco hrozně zajímavého. No a už se nás přepnul? Jo a jo, tak počkej. Jo, dobrý to. Jo, tak tady máte možnost se podívat tam, na to, co to jsou takzvané Sibiře. Přepnuli jsme to do sibiřského levelu. To jsou takzvané light mapy, takže tady vidíte, jak vlastně, když se integrují světla ve hře a dělají se statický, se zapejkají do textury, vznikají takzvané light mapy. Takže to potom pomocí nějakého překrývání vlastně vytváří iluzi toho, že je někde stín. Zkrátka v dobách, kdy ještě pořádně nefungovalo dynamické osvícení, tak se to dělalo tímhletím způsobem. Tak, asi to musím vzít. Tak, já tady hledám, neboj. Hele, dej tam prosím tě, myslím, že tohle by mělo fungovat. Map. Třeba... Rocket. Výborně. Co se je teďka? A možná zapravili ty light mapy zase? Ne, teďka jsme... Myslíš, že... ne, teďka jsme v zimě. Jasný, dobrý, jdeme zapnout light mapy. Toggle R podtržítko light map. Jo. Ne, jenom toggle. Vtipný je, že to teďka píše teda, že... Super, takže já bych musel teda vyskočit. Počkej, já musím zpátky do menu. Ty s těma cheatama je to mrzení. No jo, nemám... Nečítujte děti, nečítujte. No nás to teďka možná vykopne úplně zpátky do toho, do... Jsem připraven. Tak, přihoď kameru. Ano, vykopla z toho. Já bych si měl hodinku. Tak... Přepínej zpátky. Ano, pane. Tak, zkusíme teda... To by mohlo fungovat. Budeme doufat. No, tady možná fakt sníh, ne? Není. Sakra. No, tak teďka. Já tady byl fakt sníh, ty jo. Dobrý, máme to asi zpátky. Zřejmě. Ale tak. To máte teda kluci blbý maskování. Fakt, že jo. Co tady nevíš? Aha. Warning, actor generic interrupt point was called. Is this intended? It's intended, asi. Já nevím, ta hra se mě ptá. Já nemám odpovědi na všechny otázky. To je ta umělá inteligence, to je jako prototyp Siri tohle. Tak, já bych tam možná ještě... Jasně, od sniperu je kulometem. Close range sniper rifle. Tak.
Tak, ale když tam chtěl dát ten Stalingrad, tak tam napíšeš Stalingrad akorát, jo. Myslíš? Myslíš, že to bude fungovat? No, ne jako map Stalingrad. Comrades, it is time to stop the retreat. Click to start the mission! Volha, Stalingrad. A tady máme hnedka na začátku ten úžasný proslov. Tak já ho asi zesílím. Klidně to zesílil, klidně nás vykopni z obrazu, protože já kdybych si teďka dělal srandu z musu, tak bych si zavrátil v práci. You will make them pay with 10 of them. There will be no mercy for defeated cowards or traitors. Anyone caught deserting his post will be shot. Remember great Comrade Stalin's order, not one step backwards. You will be well equipped for the battles that lie ahead. You will have food, water, weapons, and plenty of ammunition. What do you suppose the Germans have? Nothing. Their supply lines are stretched too thin. Their dash to the Volga has left them without a means to bring us a proper fight. With our superior strength in numbers and our boundless courage, victory is ours. We shall stop the fascist invaders. There, at Stalingrad. Válka je krutá. Protože jsem se neskrčil v vodě, tak jsem zemřel jako nějaký prašivý sobáka. Takže teďka pro jistotu budu skrčený furt. Budu se tady dívat na zatkyných kamerec. A díky tomu přežiju. Já si myslím, že už se fakt blížíme do finiše. No to bych si jenom hrozně přál. Bude i mulťák, ptá se železná koule, nazdar železná koule, nebude. Měla mulťák, měla. Také vás fascinovalo, jak je umělá inteligence schopná trefit mezi oči samopaleného brokovnicí na kilometry daleko a ty ho snajperkou netrefíš ani na 30 metrů, ptá se Spiro. A to mě tam zas až tak nepřišlo. Je teda fakt, že ty kulometní hnízda jsou dost přesný a když je máte odsnajperovat, tak je to docela náročný, ale já to beru v podstatě jako součást té obtížnosti. Ono v momentě, kdy by tam člověk měl jako super přesnou snajperku a všichni ostatní měli mušku jako stormtroopeři, tak by to nebylo až tak zábavné. Tak, co se týče dobového tisku, tak recenzovalo se to v Levelu, bez skóre samozřejmě, na webech, protože už tehdy byly weby, včetně Games.cz, tehdy se budovala návštěvnost. Dobře se budovala návštěvnost, samozřejmě kvalitně skvě. Games.cz tomu dalo 95%, ale ani ostatní média se nedržela zpátky. Skóre udělilo 93%, Level dal 90%, další třeba z hry jsme SK, 8 z 10, 80%, Sektor SK 93%, Bonus Web 90%. Jak vidíte, prostě byly to devítkové hodnocení. Průměrné hodnocení z médií bylo 90,89, aby jsme to měli úplně přesně. A průměrné hodnocení návštěvníků na jednom serveru českém tak je 87, takže to zase není až tak daleko od pravdy. Podívám se, jestli bude rozkliknout i samotná ta recenze třeba pro Level. Mimochodem nevím, jestli jsme to tady zmiňovali, ale ačkoliv Call of Duty je považovaný za takovou tu značku, která jakoby srazila střílečky někam do vod jako totálního mainstreamu, tak to nebylo Call of Duty, který by do hry zavedlo automatické léčení.
To bylo, pokud vím, Halo. Mm-hmm. Tak a člověče, já si nemůžu ani na Old Games SK proklikat na recenzi z Levelu, takže to zkusím udělat nějak. Možná jdeš tu Gamesáckou? Tu Gamesáckou to nevím, bez problému. Doufám, já díli proběhl asi pár redesigní, tak uvidíme, jak dobře drží databáze. A 404, no fam. To je ty recenze. Listopadu 2003 to bude ono, dokonce hodnocení redakce 10 z 10, takže tady to ještě přesnější a větší a absolutnější. Recenzoval to Mickey Mouse. Jo. Takže to, buď to byl Mick the Mage, anebo Mickey Mutant. Já si myslím, že Mickey Mutant spíš to. Jo, jako, vlastně. Mick the Mage ne, to jsi nikdy neříkal Mickey Mouse. A... je to... recenze? Doufám, že to je mega recenze, tak jak se to tehdy dělávalo. Shrnuli vše, co jsem o hře napsal, musím dojít k jednoznačnému závěru, že Call of Duty rozhodně stojí za to. Za celou hru jsem až na jednu výjimku nenarazil na žádný problém či vyloženou chybu, což je v případě tak vysokého počtu nepřátel možné považovat za malý zázrak. I když osobně inklinuji k reálnějším podobám stříleče, Call of Duty mě bavilo od začátku do konce. Nemožnost se během mise uzdravit dodala mému účinkování potřebný náboj, který přidal na celkovém zážitku a udržel napětí v každé situaci. Na úplný závěr recenze jsem pro ty, kdo by si rádi libovolnou misi zahráli na obtížnost veterán, nejvyšší a bez lékárniček, a nechtějí kvůli tomu Call of Duty v této obtížnosti absolvovat, připravil balík s uloženými pozicemi, a jsou tady stažení ty uložené pozice, které dokazují, že Mickey Mouse skutečně dotáhl až do konce. Tady absence lékárniček, nevím, jestli jsme o tom mluvili nebo ne, dramatickým prvkem, který mě nutil si krýt vlastní zadek, byla absence lékárniček, které jsem rovněž za celou hru nenašel. Mluví ale o nejvyšší obtížnosti, protože na ty lehčí veře lékárničky jsou. Což je i náš případ, protože jsem to zapnul na nižší obtížnost. Na nejnižší, lepší. Čau. Můžu si zavolat. Tak a... no ještě pěkně střílej, ještě pěkně střílej, šestný. Nemám čím. Jo, aha. Já čekám na tu boukačku, až tady seržant Borodin přijde u tu svojí. A on o ní přijde. Mhm. Smutná zpráva. Tak jo, artileže je tady, čup, pošlete to tam. Tak, kde to jezí? Hele, tady Stray Radar se ptá, zdá se mi to, nebo byla Call of Duty první FPSka, co měla lícení smráč. Tak to bych si teda netroufal potvrdit ani vrátit. Medal of Honor to neměl, ale z hlavy opravdu nevím, tohle to je už jako docela sofistikovaný dotaz, ale bylo by zajímavý, jo, ty by ses na tohle mohl podívat v rámci toho tvýho seriálu. Udělej si reklamu, protože to je hrozně zajímavá věc. Ty jsi měl nejprve v rozložení KVSB ASD. No my jsme tam trošku reformovali tu rubriku retro, tím, že jsme tam přidali nový typ materiálu, protože mě už nebavilo psát toho retronauta. To znamená, jak se hraje nějaká stará hra, mnohem lepší je to ukazovat takhle ve videu, než to o tom psát dvoustránku. A domluvili jsme se s kluky, že tam založíme novou rubriku, která se jmenuje Tenkrát poprvé, a v podstatě se snažíme v ní mapovat, kde začínali, kde byly třeba jako první nějaké věci, které dneska bereme za běžný a normální, použity úplně poprvé. Což je opravdu je to hrozně zajímavý, protože se dostáváte k obskurním titulům z 80. let a k tomu, že třeba taková věc jako první použití VASD, lomeno ovládání myš klávesnice,
tak nebylo, jak jsem si třeba myslel já na začátku, někdy vázáno na příchod Quakea, na premiéru Quakea, ale objevilo se na nějaký opravdu jako zapomenutý hře na Maca roku 86, kdy už VASDčko jelo. A to jako mohlo přišlo si to, protože ono VASD to je vlastně jakoby důsledek nějakého velmi dobrého marketingu, že se používá VASD a ne nějaká jiná klávesová kombinace, protože hodně lidí třeba preferuje SZ, CC, jo, pak tam byly ještě nějaký, když se posunulo takhle o jednu, ESDF, protože tam máte více klíčí tlačky, ale to je jedno. Přečtěte si to a Honzo, já ty si řekla, jestli tomu udělal reklamu, ale já asi nevím nějak. Ale taky už nevím, o čem jsem tam psal jako to. Ne, já si myslím, že takhle je to řečeno úplně skvěle. Je to VASD, ale už je, myslím, že bude vycházet třetí díl, bylo VASD, potom Kino nevím. A teď to, co tam bude, to jsem se vlastně podíval na nějaký skandály, které vyvolaly videohry ve společnosti od vlastně 70. a 80. let, jako tom přelomu, jakoby, kdy se hodně formovali. No, hledal jsem jakoby první skandál, že jo, videoherní a nebo takový ten, který jako pod kterým začala společnost tvrdit, že hry jsou zlo, ano. A zjistil jsem, že to není ten Death Race 2000, že jo, jako to obvykle považovaný, ale že je to něco úplně jinýho. To se dočtete, to nebudu říct. A je to, no fakt jako, je to pěkný i bádání, když to člověk jako dohledává a zjišťuje. Hledání ztraceného času. A teď právě jako takový ty věci, já jsem nechtěl dávat věci typu jako první použití brokovnice ve hře, jo. Protože jsem si říkal, je to je takový jako trapný, ale spíš nějaký takový ty špeky, jako zajímavost. Nebo jako já nevím, první 3D hra, že jo. To si snadno vygooglujete, ale tady jsou opravdu informace, které dalo docela práci vyhledat. Trošku mi to připomnělo, když já jsem teda hledal, kdy se objevil první herní volant, protože jsem v minulém levelu psal, nebo to v tom jakoby posledním aktuálním, jsem psal témátko o herních volantech a tak jsem si trošku zanořil do herní historie a první herní volant, na kterém se hrály nějaký autíčka, je z roku, myslím, 1978. No ale to byl jakoby teda samostatný volant, ne to jako, bylo, ne to, jako to arkádový. To byl herní automat. A to nebylo před rokem 88, nebyl volant, jo? 78. Okay. A těsně potom se objevila i domácí herní konzole, která byla o rozměrech jako většího nočního stolku. A k ní z jedné strany teda byly joysticky, z druhé strany světelná pistole a ze třetí strany volant a páka. Jo. Tak. Milan tady říká, že v levelu se dali na investigativní žurnalistiku. Milane, ty si asi level hodně dlouho neviděl. Podívej se na ně, půjď se od kamaráda, že nemusíš kupovat za ty 3 eura. 4. Já jsem to tady tak hezky vyčistil a ještě musím teda pomyslet. Náboje, sakra. Hledání ztracených nábojů. Hledání ztracených nábojů, ale já jsem ty náboje nestratil, já jsem je tak nějak jako vypálil někam. Hele, tak teď tě dožralo jako, že nám vyžrali Blade Runner? Hele, to jako... Plakal jsem v dešti. Všude okolo běhali jednorožci a bylo to celý strašně smutné. No nic, nic. Tak jsme si dali Call of Duty, to by zase nezvládli ani. Já přemýšlím ještě jak dřenit ty, 30 sekund, včera jsem byl první hozor. Výborně. Hele, umíš počítat do 30? Zkus počítat nahlas. Já jsem do 20. Střílej, dej je. Jeden nácek, druhý nácek, třetí nácek, čtvrtý nácek, pátý nácek, šestý nácek. No a všichni jsou tuhý. Nejsou tuhý, ještě tady máme nějaký... Spiro se ptá, jestli netušíme, proč je série, a to včetně těch prvních dílů Call of Duty na Steamu, tak předražená. No, tušíme, no, protože to je zkrátka Activision. Já jsem na to taky koukal jak blázen, že první díl stojí stále 19,99, což mi přijde jako totální zvrácenost. Ale... nedá se svítit, je to tak. A co je teda docela takový neúplně pozitivní, je to, že já bych vám fakt doporučil, pokud si chcete zahrát hodně dobrý Call of Duty, tak si to kupte, protože
Je to hra opravdu povedená. A pokud se smíříte s tou o něco horší grafikou, kterou si můžete samozřejmě ještě vylepšit různými balíčky textur a podobně, tak v podstatě si z toho můžete udělat stále neuvěřitelně hratelný titul, který má jedny z nejlepších bojišť, co se týče her. Zase mi někdo volá? No jo. Kdo volá? Kdo volá asi. Zase mi volá povinnost? A mám jí to zvednout? Dělej, jak myslíš. Je to na tvý morálce a tvém přesvědčení, bojáku. No, byl jsi někdy ve válce? Přátelé, děkujeme moc, že jste se na nás dívali. Bylo nám potěšením prasečími hody strávit tady s vámi hodinu nad Call of Duty 2003 Infinity Ward. Activision, Honza Olejník, Pavel Dobrovský se těší zase příští pátek, až vám předvedeme další perlu z naší bohaté videoherní historie. Takže mixle pixle v duši, pixelatý víkend, mějte se krásně, Honzíku, rozluč se. Čau. Čau. Čau.